Tvoje bývalá profese, pojď, kámo. Já můžu říct, co si tak myslím, co to je? Typuj. Já si myslím, že to je stripter. A já jsem přesně věděl, že ty si to myslíš. Já si taky myslím, že jsi to myslel. Jo, já taky, jak on úplně, já si vím. Pepa. Jezdil, kámo, z co to ne, ne. Jezdil, že jo? Fuj, ty jsi svině. Zlatý stripter, ty vole. Jak jsi byl sympatický, tak bych sem tě radši viděl se kroutit do letanga, kámo. Je to pravda, no. Prej, to auto je kradený. A NG. To je, fakt? Já myslím, že mám zadarmo na spolupráci. Já měl jednoho kámoši, který vlastně kvůli nám odešel. Jsme se s tím, ne, že nebavili, ale furt dostával čout. Jenom přišel a jenom, Bengo je tady ticho. Ono teď si nějakou tvůj největší lež, když jsi to řekl, tak jsi řekl, ty tak kámo, tak já jsem lhář. Já jsem ti jako tolik nelhal, ono to možná zkreslilo, ale 20 tisíc za reklamču, to je jasný. A já jsi to nevzal moc. Fakt skvěl. My to s Kubou máme podobně, my taky 20 hodin denně, ale jsme dobrý parťáci. Je fakt, že jsme teď přestali na pár týdů. A co jste dělali, když jste se dozvěděli, že máte hemoroidy? Já byl mrtvej smíchy. Já říkám, karma tě potrestala, kamaráde. To je, jak se tam radoval, ne? Co Clash of the Stars, kámo? Kejvil by si na další nějakou tu nějakou výzvu? Ty vole, teď, když jsem viděl ty tiskovky, tak já už myslím, jestli to jako není moc. A jestli do té sorty vlastně chci jako patřit. Mm-hmm. No tak pojďme teda probrat rovnou to téma Karolína. Prostě to je, kámo, jako... To je hustý. Je Survivor a je Karolína. A vůbec jsem nečetl tu hru. Vůbec jsem to nechával jako bejt, protože už jsem nemohl, ty vole. Fakt jako psychicky už jsem nemohl. Neříkej soutěž, souboj. Přesně tak. Souboj a kmeny. Kmeny, kamaráde. Já vím, že kmeny. Ale tak si dávej bacha. Ty si dávej bacha, tě napálím to. Tak ahoj všichni. Ahoj. My bychom vás chtěli pozvat na další podcast, reality show podcastu, tady samozřejmě Jaroslav Holák. A tady Jakub Děka. Máme, za náma je vlastně úžasný díl s Pepou Kurkou, no a kdybyste náhodou se chtěli dozvědět témata, tak tohle jsou témata na Hero Hero. Určitě se dozvíte v rozhovoru s Pepou, který byl obsáhlej, vtipnej a tak dále, strašně jsme si ho užili. Mě to teda bavilo dost. Mě to taky bavilo, strašně rychle to uteklo. Pracoval Pepa v minulosti jako stripter? No a třeba se dozvíme, co dělal ve vězení, protože to je docela závažná věc a já si myslím, že byste měli přijít na to, co tam dělal. Komu v Survivoru nejvíce lhal? Nebo třeba to, pro mě třeba bylo hrozně důležité se dozvědět to, jak se dostal do výměny manželek. Kolikrát denně má nebo měl Pepa se? S kým bude mít zápas v oktagonu třeba, se dozvíme, ale nebo třeba taky ne. Šel by ještě Pepa do Clash of the Stars? A za jakou cenu? Kdo z účastníků Survivoru by chtěl jít do slékací reality show Naked Attraction? To se určitě dozvíte. Jak ho podrazila Karolína? Jak Johanka našla všechny imunity? Proč byl Jára v kontaktu s Pepovou bývalou přítelkyní? Jo, jak to vzniklo, tahle situace? No, to si taky dejte. A taky proč trošku lituje toho, že zveřejnili z NG tak brzo svůj veřejný vztah? Jo, já myslím, že to je všechno a že se máte na... Tenhle díl je zase trošičku obsáhlejší než je na mě, ty idiote. A... Jdi do prdele, ty debile. A... Mějte se krásně, užívejte si, čau. Čau! Jestli vás zajímá, co jsem po celou dobu tady kouřil a co i Pepa si vzal od nás, tak je to Lost Mary. V každý prodejně Geco to prodávají, je to 3+1 do konce května. Je to strašně dobrý, za mě jeden z nejlepších vapíků. Mějte se krásně, čus. A dámy a pánové, my vás chceme ještě pozvat na naši společnou tour, akustická tour Jakub Děkan, Jaroslav Olách, Angry Birds. Je to první tour, kterou spolu jedeme, bude to krásný. Máme 4 zastávky, je to Sokolov, je to 28.6. Zámečku, pak máme 5. července, máme na Karlovarském festivalu filmovém, pak máme Liberec. Liberec 19.7. a...
A pak máme... Prahu 26. 6. 7. Je to den po mých narozeninách a po Kubovo svátku. Takže my budeme hrozně moc rádi, když vás tam uvidíme. A uvidíte tam určitě hodně, hodně účastníků ze Survivoru, protože jsme skoro všechny pozvali. Takže mějte se krásně, doufám, že dorazíte s dobrou náladou. My si to užijeme stejně tak, jako vy. Přesně tak. Mějte se krásně. Mějte se krásně, ahoj. Dámy a pánové, dnešní díl reality show podcastu se mnou, s Jaroslavem Oláhem. S Kubou Děkanem. A máme tady skvělýho hosta, kterýho můžu představovat 10 minut, protože těch věcí, co si dělal, je hrozně to je, je to Josef Kurka. Je teď momentálně asi největší hype Survivor. Je to tak? Souhlasím. Je to tak? Já vím, že ty jsi byl vlastně v roce 2016 muž roku. To je pravda. Dobře, že jsi to rozhodl. Hele. Ale tak a jako... kámo, víš, co je zajímavý? Ano. Že Andrejka, když jsme ji tady měli minule, tak byla, ona vyhrála Miss, ne? V roce ano, tvoje, my tady máme nejhezčí lidi, vole, ale, v Čechách. Ale kámo, ve stejný rok? No, my tady máme z toho roku nejhezčí dva lidi. A jo, a jo. To je hrozně dobrý. A jo, hele, vlastně. Ty jsi vlastně, ty jsi se účastnil i Clash of the Stars. To je pravda, to je pravda. Clash of the Stars. Já to tady všechno mám. Máš to všechno já tam. Já to tady všechno mám. Je to muž roku, Masterchef. Clash of... Ale vlastně, jo! Clash kamu, ty si dal všechno, Clash of the Stars, Survivor. Výměna manželek. Výměna manželek. Kámo, já si myslím, že jestli je někdo, kdo patří do reality show podcastu, tak je to Pepa, tak je to Pepa Kurka. A víš, co je jako hrozně zajímavý, že Pepa Kurka je vlastně muž roku, vole, jeden vlastně nejhezčí chlap v Čechách do roce 2016. Já bych řekl furt, že to trvá. Hodně dobrý. Kámo, a víš, co by mě zajímalo, jestli to někdo už neplánoval, jako prostě, když vyhrají zápas v MMA, tak pak obhajuješ titul, víš, jako. Proč to tak jako není v té kráse, jako? Třeba se to teďka někdo dozví, chytne se toho. Ano. Jako, že bys třeba vyzval... Tam je toho týpka, prej, já jsem hezčí. Hej, kámo, tak pojď si ukázat hezkost. Já ti rozsuchám vlasy. Pojď si ukázat hezkost. Ale ty jsi taky jakoby symbol, vole, chlapství, kámo, jakoby, že v Čechách, ne, teďkon, by si chtěl, vole, jako to chtěl nevím, bys úplně, být, ne, tak chtěl bys být. Úplně, teda. Takhle, já moc neumím rukama jako pracovat, jo. Kámo, ty jsi mi zodpověděl jednu z otázek, který tady mám připravený, protože já jsem viděl storíčko, kde děláš skřínky na vašem novém bytě. Jo, ale pozor, to jsem udělal. Jako, hey, a to přátelé, mě třeba hrozně baví, kámo. Mě to strašně baví. Já to nesnáším. Já bych radši dal někomu třeba dvojku, ať to zase... Ne, počkej, tohle to přesně říkám já celý život. Tak to já vůbec. A mě za to doma nenávidějí a všichni mě za to nenávidějí. Já vždycky říkám, kámo, já nebudu nikdy nic dělat a ať to prostě jakoby platí, ať to dělají lidi, kterým já platím prostě. Tyhle, mně to přijde úchylný, jako jestli to někoho baví. Ty kámo, tak tohle mě zrovna baví, já si u toho strašně odpočinu. Je to hrozně jakoby, kámo, já to mám jak Lego. Jak když jsem byl malý a stavil jsem Lego, tak tady to dostanu ten plánek a jsem normálně vyřízen, protože si říkám, yes, bomba. Fakt se to baví. Jo, baví. Ty vole, taky mám kámoš a ten za mnou normálně přijel, z Plzně. No. A normálně stavil skříň se mnou. Říká, ty jsi uchyl. Čau, Pepo, hele, mě ani nezajímá, jakou máme tu skříň. Tak jak vypadá zhruba? Prej, je to Sodoma, nebo... Jenom, čau, co je? Nic, já už bych chtěl vidět ten plán. Prej, chybí tam šroubky, Pepo, do p***. Takže jako stavil jsem skříň, Angie četla ten návod a já jsem mu šrouboval. A teď jsem přibyl i, jako nechci hodně machrovat, ale přibyl jsem i obraz na stěnu. To je furt tvoj jeden obraz víc v životě než já, kámo. To stačí jenom zasadit strom a postavit dům, kámo. Teďka už jo, no. To je pravda. Máš to, dítě je na cestě, takže pohoda. Já si myslím, že co se týče všech tady těch reality show, takže určitě prostor k tomu tady dostaneme. Co tě napadá? Promiň, se hrozně omlouvám, ale jste mi vzali myšlenku. To, že jsi vlastně byl muž roku, jeden vlastně z nejhezčích chlapů v republice, tak mě hrozně udivuje to, že jsi nebyl v Love Islandu. Ty vole, víš, že jsem dostal jako nabídku tam jít, ale já jsem měl holku vždycky. A takže ty jsi ten typ, co má vždycky holku. Většinou ano. Většinou jako tak my jsme ty typy, co tu holku nikdy nemají. My jsme většinou typy, co tu holku nikdy nemají a nikdy je nepozvou. Ale jenom chci říct, že tenhle podcast dneska je fakt speciální, protože tady jsou tři nejhezčí chlapy v republice. To je pravda. Jo, jako něco na tom bude. Je to pravda.
Měl jsi zdát ten účes jak Žanet. Ty jsi ne... Tak povídej, Vráško, co se má. Když já už jsem zmiňoval, že určitě všechny tyhle ty reality show probereme, dostaneme na ně prostor, ale samozřejmě já si myslím, že pardon, že nás a i posluchače asi nejvíc zajímá teďka ten Survivor. Ty jsi samozřejmě asi už byl na spoustě rozhovorech, je to tak? Jo, jo. Ale baví tě to ještě o tom se bavit, nebo už tak nějak jako... Hele, mě to baví. Mě fakt? Jako, jo, vyloženě jako rozhovory mě baví dělat, no. To je dobře. To se jako užívám, no. No tak to jsme, ježíš, tak to jsme rádi, tak pojďme si to... To si tady správně! No tak pojďme si to užít spolu teda, chlapi. Tak ten Survivor, já musím říct, že co se týče tebe, jako osoby, ty jsi zažil asi brutální... emoční horskou dráhu na ostrově, masakr. Protože masakr. Všichni víme, vys to s tvým dědou, vys to s tím, že ses dozvěděl, že budeš mít syna. Jako já se tě asi nechci ptát na takovýto kliše, jak jsi to zvládal, protože asi to muselo být šílený, ale spíš se tě chci zeptat na otázku, kdo ti byl největší oporu v těch momentech a jestli ty sám si vůbec chtěl tam mít tu oporu, nebo jsi chtěl třeba zalít, to vyřešit sám. Nebo jsi to chtěl vyřešit sám, tyhle ty všechny okamžiky? No, ty oporou my byli všichni. Vlastně paradoxně já jsem tam zůstal asi 5, myslím, v tom kmeni. Hmm. A tyjo, každý měl jako dost podobný příběh, že prostě to měli za sebou, ať už je to Matěj, tomu umřel děda, Andrejce umřel táta, jako v ten rok, takže vlastně to tak nějak všichni chápali a dávali mi tu jako energii tam zůstat, protože jinak bych asi odešel. A tyjo, takže asi všichni, no. Nejdřív jsem byl sám na pláži, třeba nevím, den prostě, ale pak už jsem se začleňoval a hrozně mi to pomohlo. Takže oporou mi byl celý ten kmen a hrozně nás to stmelilo. Úplně jsme zapomněli, že jsme v nějaký soutěži a o to pak horší bylo někoho jako vyhazovat, že jo. Mm-hmm. Ale oporou mi byli všichni a za to bych jim chtěl teda poděkovat. No. Kolik dní ty jsi tam přesně byl? Já jsem tam byl 70 dní, jsem vydržel. 70. No, hráblo mi tam trošku. Myslím, že nejsi sám. Hele, my jsme byli strašně, nebo já aspoň jsem byl hrozně překvapený z toho, že vlastně to měla být tvoje disciplína. Ten duel. To je pravda. To je pravda. Ty vole, měla být moje disciplína. Kámo, to měla být tvoje disciplína. A tam si myslím, že tam byla jediná šance vyřadit Tomáše jakoby v celkovém Survivoru. To je taky pravda. Byla to velká šance, ale... já už, jestli jste si všimli, nebo jestli jste na to koukali, tak jsem měl v pár dílech zatejpovaný rameno a já už jsem tam odjížděl s ramenem. Jo, měl jsem v tom nějaký zánět nebo něco, ale prostě jel jsem tam i tak. Čekal jsem, že se rozpadnu po týdnu. Já jsem vůbec nečekal, že tam vydržím tak dlouho. Najednou to začalo být jako v pohodě. Asi jak jsem hubnul a to tělo prostě se začalo uzdravovat. Ale nejhorší pohyb, co pro mě je, tak je takhle dát ruku dozadu. Takže já už, když jsem to jenom viděl, že prostě bude mít na sobě něco, nějakou tu tyč, tak už mě ta tyč bolela tak, že se mi chtělo brečet z té bolesti. A ještě jak tam začali přidávat to závaží. A já už úplně v hlavě, už úplně v jakoby, ty vole, už to nešlo vydržet, to prostě nešlo. A najednou už od té bolesti jsem se začal úplně celý klip. A ještě jak nejseš nažranej, vole, nic. A už to prostě nešlo to vydržet. Ty vole, to prostě nešlo. A takže já... myslím, že o tom mluvil i Ondra, protože tomu jsem to řekl jakoby před soutěží. Uh-huh. Jsem tam přišel a jak jsme kecali a říkám, to se v p***u domů, a on, co je? Říkám, já mám prostě to rameno. A on, jo, ty vole, já mám to samý, jakoby, že to zkoušel předtím a vlastně, že on tenhle pohyb jakoby neudělal. No jasně, že to ano. A takže já jsem věděl, jakože... Já to kámo, protože já ti jenom chci říct, že já to taky znám, já nedám ruku za hlavu. Jo, prostě... Protože já už vole od nějakých kolik, od 19 let boxu a kámo taky rameno mám pravý úplně v p***. Teď jsem to neměl říkat, protože... To nevadí. Soupeř to ví. Soupeř nás sleduje. Ale vím úplně, o čem mluvíš a vím, jaká ta bolest je. Je hrozná. Já vím. No a hele, a teďka by mě zajímalo... Teď trošku nahrávám ke konspiračním teoriím, které jsou oblíbené u nás tady. Myslíš si, že to je náhoda, že tam zrovna byl tenhle ten duel, když si už řekl na začátku, že máš problémy s ramenem? Počkej, já jsem to řekl před tím duelem, jinak to nikdo nevěděl. Jinak to nikdo nevěděl. Věděl to akorát Tomáš, tak paradoxně, protože jsme se o tom bavili a mimo kamery úplně, nikdo to nemohl vědět. Tak teď si právě utnul konspiraci. Ano, dobře, vole. Já to tím nemám rád. Já taky rád. Ale ty vole, musím říct, že si myslím, že bych stejně prohrál.
s Tomášem. Ale on má kámo, tak nastavenou hlavu. Kámo, ten byl tam jak Robocop. No, jak hej, kámo, hustý bylo, jak Ondra říká. On to řekl, Ondra, že máš nějaký problémy zdravotní. Ale bylo dobrý to, jak tam stáli a prej. No, Tomáš už má taky problémy a Tomáš tam stál. Nic. A nejhorší je pro toho člověka vedle tebe, když na něj koukáš a on je úplně v pohodě. Jo. To je úplně, já jsem to viděl, kámo, ty jsi byl úplně hotový. Já na něj neměl koukat. Jak ten Pepa tam, jak ten Pepa. Já to znám, teď, kámo, já jsem si myslím, že takový typ. Obe. A on tam. A teď se ti už se ti začali trošku klepat. Jo, jo, to bylo a ty jenom. A on nic. A Wolverine tam stojí. Nic, ale když si všimneš, jak jsme to drželi už jenom. On to držel celou dobu takhle. A já jsem tam jezdil takhle tou rukou. Úplně jsem se snažil najít ten úchop, ale který prostě jako neexistoval. Takže pro mě to fakt byla taková bolest. Já jsem prostě mě jako vytreskli slzy ke konci, jak jsem spadnul a normálně jsem šel... To asi můžu říct, normálně jsem šel k medikovi a ten mi normálně musel dát injekci, protože já jsem tu ruku už nezvedl. Já jsem v ní neudržel ani tu pochodu, proto jsem ji měl v levý ruce. Takže jako to bylo fakt jako masakr, ale Tomáš, ty vole, má tu palici tak silnou, že si myslím, že by mě stejně porazil. Hele, jsme chlapi, každý máme nějaký ego, si myslím, a mě by strašně moc zajímalo, dokázal jsi předtím svým egem trošku obhajovat to, že když už tě někdo vyřadil, že to byl aspoň ten Tomáš, že to pro tebe bylo takový jako lepší v té hlavě? Tak jasně, kdyby mě vyřadil třeba Martin, tak se jdu zabít. Nebo Adam. Na to se tak trošku narážel. Tak se jdu zabít. Mně se hrozně líbilo, ty jsi měl na Adama pivku, kámo. Hele, kámo, protože... on měl pivku na mči. Kámo, nejlepší bylo, prej. Kej, Adam tady, ve. Ten tady vůbec obej. Kámo, ten člověk nic nedělal. No. Kámo, a to mi přesně nahrává na situaci, já mám na tebe otázku. No. My se vlastně známe nějakým způsobem trošku a mě strašně zajímalo, mě bavilo tě poznávat úplně z jiný stránky, než jsme se třeba viděli. A já jsem byl hrozně překvapený, ty jsi nešel jakoby úplně moc daleko pro jako ostřejší kritiku člověka a... zpětně dal ti to někdo už trošku sežrat, jako co jsi o nich jako řekl v té soutěži, nebo? Ne, nikdo mi to nedal sežrat, ale já prostě takový jsem, jako, ale já to řeknu i o sobě třeba. Hele, já teďka stojím za hovno, prostě tady ten duel jsem prohrál, vůbec na to nevím. Já si úplně mě to bavilo, mě bavily ty kmenovky, kámo, jak jste seděli za sebou a hrotili jste se, kámo, to byla bomba. A vždycky, já, protože mě to někdy nešlo, vole, na mozek a prostě to nejde udržet. A ty lidi mi někdy přišli, vole, jak z Marzu. Ale já nevím, jestli jsem to viděl jenom já, nebo prostě byli jak z Marzu, vole. To Já si doteď pamatuju, nevím, jestli si to vybavuješ taky. Byla tam něco, že seděli u ohně, seděli tam na těch vašich lavičkách a tak a bavili jste se s někým, jak se chovají holky a ty úplně, ty vole, to jsou úplně ty vole. Jo, jo, jo. Říkám, že jsi to řekl. To má radost. To jsou debilky, já to nechápu tohle. A já opět. Tak to je odvážnej krok tohle. To jsem se držel ještě docela. Jako, ale ty vole, já to tak nemyslím. Já když jako někoho pošlu do tak to asi není tak jako... Já jsem zvyklý mluvit prostě a tak, takže je to pro mě takový jako... Není to nic za hranou. Hodně se tam držel. Není to nic za hranou, jakoby. A s těma lidma seš 24/7 a když tam někdo jako hodně tak říct je ještě v pohodě, si myslím. Jako hele, já se tě zeptám, vy jste tam měli trošičku jiný plán s tím, jak by to mělo dopadnout do toho duelu nebo na té kmenové radě, koho jste chtěli ven, jak jste to tam chtěli. A asi vám to hodně překazila Johanka. Johanka nám to furt kazila. Ta nám to kazila jako hrozně. Já jí milu. No, díky. Prej, já ne. No, já vlastně, ta její hra byla super. Ona, skvělá. Ona šla do lesa, vole, přitáhla skrytou imunitu. Prostě. A nejednou. Jako, nevím, a nejednou. No, já nevím, kde to hledala. Kámo, já ti jako říkám, ta jednou půjde na houby normálně, tam u nich, tam v tom složí a přijde s imunitou. Jo, já si to myslím tak. Bez houby, hej, tam dva. Přijde prej. Mám řeby a dvě imunity. Ty vole, takže prostě vždycky nás nějak vypekla, ale já jsem jako měl tušení, že jí má, ale stejně s tím nešlo nic dělat. Jako prostě. Nic, kdyby jí, vole, si nesla prostě jenom v ruce na tu kmenovku, vole, takhle jí tam položila, stejně s tím nic neuděláš. Vole. Takže ona hrála dobře.
Hlavně, já nevím, sleduješ ty díly teďka, jak jdou postupně, nebo už se na to tak nějak jako vidět? Jak jsem vypadl, tak už nekoukám. Víš, stejně, jak to dopadne, že jo? My to samozřejmě nevíme, jenom abyste věděli, že držíme s váma basu. A nechcem to vědět, ne? A nechcem, samozřejmě, nechcem to vědět. Tyvo, to bych taky nechtěl vědět, jako se to lidi ptají, ty vole. Když to budeš vědět, tak ti to úplně zkazí celý. Pepíno, kdo ti přirostl úplně nejvíc k srdci, kdyby si měl říct doopravdy fakt jenom jednoho člověka? Oh. Teď on rozdělíš společnost. Ty vole, úplně. Dobře, tak nejblíž, ty vole, Švanci. Dobře. Říct Švanci, tak to bychom nečekali. Já bych sem to nečekal. Já myslím, že Andrea, kámo. Ale zase vzhledem k tomu, když si vybavíš náš podcast, když tady byl Švance byl, tak přece on tady o Pepovi básnil, že... Já musím říct Švance, ale je jich víc, jako tyba, Tomáš, je tam Matěj, Švance Andrea. Byl, kámo, Švance ti hlavně asi pomohl i psychicky jako ten táta. Hrozně, tam hrozně. A hlavně my hrajeme fotbal, že jo, oba, nebo já už ne, ale tak jsme si jako rozuměli, hrozně to, že on je starší, ty už ho nehraješ. On ho hraje fotbal. My hrajeme fotbal, hele, jemu je pade, je 31. Ale já už ne. Ono hraje furt, ale... Mě by zajímalo, jestli si dáš pozor na to, aby dodržel Švanci slib, co ti slíbil s těma kopačkama pro Sinátora. Tak to je jasný. Že jo? To je jasný. Něco tam zahlásil, že jo? A hlavně bude moderovat naší svatbu ještě. Tak je krásný. Nekecej. Budete mít svatbu teda? Až příští rok, ale okay. Teďka to vestíháme. Teďka jako i... A tak ona by asi ani nechtěla těhotná mít svatbu. Ne, přesně tak, jo. Přesně tak. A hlavně ty měli jsme výdaje s tím bytem. Rozumím. A vůbec nereální, jako. Mě by zajímalo, já už jsem se na to tady ptal minule Andrejky, mrzelo tě, když jste si nemohli s těma rebelama pokecat? Když jste se třeba viděli fakt jenom na těch soubojích? Ne, vůbec. Nemrzelo tě? Mě tam nikdo nebyl sympatický, nebyl sami loupáci. Kámo, mě to bylo jistý, že Pepa řekne, že ne. Já bych chtěl prostě, aby všichni vypadli, vole, od nich. To je jasný. A oni na něj, Pepo. A on pe. Jenom, Pepo, za 5 minut za palmou. A Pepa jenom, jo, to víš, že jo. Jenom, to víš, že jo. Takže mě to nemrzelo a samozřejmě jsou to jako v pohodě lidi, ale tu dobu to máš asi stejně, jak když jdeš do ringu proti jasně, někomu. Třeba jasně. Víš, že je to docela v pohodě, týpek jasně, asi, ale v tu dobu vole přepneš musíš, a musíš ho prostě jasně, zabít. Jasně, to jsem měl nastavený jako s nima. Jasně. No a to mi tak nahrává na další otázku. Ano. Takže jaká teda byla atmosféra v kmeni rivalů podle tebe? Ty vole, strašná. To bylo hrozný. Tam se chtěl zabít normálně. Fakt jako první den, ještě po tom sloučení, takže tak tam byla kalba, já jsem kalal, dopil jsem po všech drinků, že jo. Počkej, já to chci taky zmínit. Jak si třeba vybral skvělej tábor. Kámo, on musel být na... Byl jsem dost... Protože jak tam nežereš, jo? A oni do toho hned nalejou ty drinky. Kámo, tak kdyby, vole, jsem hlasoval o všem, vole, to bylo jednou. Prej, jaký chcete tábor? Uděláme super nové. To byl tam prej. Já si to pamatuju a oni říkají, no, tak víš co, my tam máme toto, a beba. No tak to už je teda asi jasný, ne? Tak to teda berem. Teda já a můj kmen to teda berem. Prej, my tam sice máme ohniště, lavičku, přístup ke kokosu, všechno, ale víš co, půjdeme k vám, kde nic není. Půjdeme k vám, my aspoň budeme muset uklízet. Ne, jako to byla ale stejně byly, bo oni by nás stejně přehlasovali ve výsledku. Jo, takže si to takže si omlouváš. Že? Jo, tím si to omlouvám, samozřejmě moje oni mě přehráli už hnedka. Jako. My jsme ani nehráli a už byl přehranej. A oni tam prý, nedopijte ty drinky, ten to vypije všechno. Takže to jsem chtěl říct ještě po té kocovince, jak tam jdeš, jako, a najednou úplně hnusný tábor, vole, vůbec tam nejseš zvyklý. Všichni jdou proti tobě, nebo ta většina, že jo, a ty prostě se chceš jít utopit do moře. Mně se hrozně líbilo, jak jste se sešli na té pláži a začali jste řešit to, jak je hrozný ten tábor. A ty jste seděl jenom. To je strašný. No, to nebylo jako nic vytvořený uměle, to prostě my jsme takhle tam byli. Jakože je fakt jako hotovo. Tyma, to bylo výborný. Protože my jsme to řešili s Andrejkou, tak jsme se tomu tady smáli, že ona říká, no a Pepa vybral prostě ten jejich tábor. Nemá ani poslouchat, vole. No, tak to sloučení, já jsem to tady měl přesně taky napsaný, protože mi bylo jasný, že se tam trošku picnu, ale to nebylo jednou, ne? No.
Ty jsi dostal, co se týče odměn, dvakrát k drinkům, ne? Nějakým alkoholickým. Ty jo, ale předtím to bylo jako, že jsme vypili jeden nebo dva, to... ale tam jsem fakt jsem pil i jako víno, třeba Bára, že jo, to seděla vedle mě a ta nic nejí a nic nepije, vole, takže já jsem všechno měl vodní, takže já jsem měl dvojitou porci všeho vlastně, nebo trojitou dokonce, protože myslím, že kůhy taky nepil, takže jsem to jako schraňoval, já měl jsem pak už jít jak z praku, no. Já se tě chci strašně zeptat na otázku, Andrejka to tady vlastně minule říkala, to s tou odměnou, dá se říct, s tou poslední, co ty si tam mohl zažít, je ten KFC Kyblík a ten výlet do té čokoládovny. Mm-hmm. Jo, jo. A... Kámo, vyhrála to vegetariánka. A borec, co má hemeroidy. A ještě, vole, Tarzan, co nežere lepek. Takže to nevím. A Tarzan, co nežere lepek, hej. Takže já tam vidím toho Tomáše s tím Pepou, jak tam sedí a my říkají, tak tohle Tohle se stát mě. Kámo, to je jak vtip. To je fakt vtip. A já jsem čekal, že je nevybere, ty vole. Jako opravdu jsem si reálně myslel, že je nevezme, protože frajer má, vole, hemeroidy a nesmí žrát smažený. Takže nemůže jet na kole, nemůže to žrát. A druhý frajer si z toho musí obrat strouhanku, aby nechcíp, vole. Takže prostě, vole, a ona nežde. Ty vole, jo. A třetí měla poprvý KFCčko, ty vole. Kamo, to je úplně neskutečné. A oni nám to pak vyprávě, no tak dal jsem si 4 kousky a ty čtyři kousky, abych se žral 2 ty kýblíky. To je strašný, no. To je mrdá, no. Ale zase... Teď jsme se zasmáli, ale teďka mě zajímá jedna věc, to jsem si poznamenal ještě předtím, než jsem věděl ani, jestli u nás náhodou budeš. Mm-hmm. A ty jsi tam měl velký nervy a bylo to i na tobě vidět. A říkal jsi, že kdyby se aspoň neradovali, jo, z té odměny, že prostě by ses neměl radovat takhle z té odměny. Já nevím, jestli s tímhle s tím výrokem úplně souhlasím. Ale zase nejsem v té situaci na tom ostrově, takže by mě to asi taky. Bracho. Promiň, mluvný, vole, kdybych tam byl. Já prostě z nějakého, vole, z respektu k těm ostatním, tak já, když jsem to vyhrál, tak OK, zaradoval ses, jo, vole, ale kámo, netancoval jsi tam před nima a nedělal jsi, jo, jedu na odměnu, jo, jo, a ty ostatní tam takhle čumě, úplně, vole, skoro slzy v oči, a ty tam furt, jo, pojďme, jen tam, vole. A pak, když jsem přijel, tak já jsem jim řekl do toho tábora, protože tam, vole, oni byli ostatní v táboře, tak jsem řekl, že to nebylo nic moc, ať si jako z toho nedělají hlavu, že prostě to nebylo takový, vole, jak se asi představil. A byla to pecka. Ale, vole, ze solidarity jsem jim řekl, že to nebylo takový, protože jsem nemohl říct, nažral jsem se jako svině, v životě lepší zážitek nezažijete, vole, dobře, že jste tady, já jsem tam odjel. A to jsem prostě neudělal. Já si pamatuju tu jednu vaši výhru, kdy jste byli vlastně, kdy jste jedli v těch, vole, oblacích, a byli jste na tom, v tom akvaparku. Aha, to byla super. Bomba, ne? To byla pečka. To musela být pečka. A přišel si a řekl si, to bylo hrozný. Jo, že to nebylo nic, no, jsme byli na těch atrakcích a to bylo. A to je ne, hej, a Martin, ten když přišel, úplně, úplně, vole, prostě úplně, jo, to bylo fakt nejlepší, vole, a ty, ale chápeš, ty tam nežereš, ty lidi úplně tam, vole, z toho sluníčka, tam seš prostě v tom kempu, nic nezažiješ, vole, jsi tam mrtvej, a vole, tak já jim neměl to srdce tady to jako dělat zase. Chápu. Hele, já jsem zase takový člověk, že když bych třeba nevyhrál 4-5 jako těch vole soubojů, kámo, byl bych úplně v p***. A prostě někdo by se mi tam takhle smál, kámo, tak já kdybych potom... Napálíš? Ne, já kdybych jel potom, tak bych k němu přišel. Já jsem to dělal ve fotbale vždycky. Když jsme hráli, bylo to třeba vyrovnaný a najednou jsme dali góla a ten člověk, co na mě hrál, tak jsem k němu přišel a z 5 cm jsem udělal. Je tam! Říkám, ty vole, já si nejsem jistý, jestli bych tohle vydržel. No. A Máti, co tam nesmělo, vole, takže no. A hlavně ta bitka by asi nebyla dlouhá bez toho jídla, viď? To by trvalo 2 facky a konec asi. Mě by zajímalo teda, jak moc tyhle ty výroky může ovlivňovat produkce v tom, jestli ty řekneš, že ta odměna stála za prd, anebo jestli musíš těm lidem říct, že to bylo fakt skvělý, jako. Hele, já jsem až překvapený na to, že to je reality show, nebo na to, že vlastně ta produkce do toho nezasahuje vůbec. Takže ty jim nemusíš říct ani... Až na nějaký rozhovory asi, ne? Což bylo, děláš, chodíš na rozhovor. Což šlo někdy vidět v nějakých rozhovorech, že prostě, že z ničeho nic, jde jeden z jednoho, víš, jde tak, jednou se potkají u hezký palmy a řeknou,
Tevoga, tak co si myslíš o tom? Jo, jo, to myslím, tam že, takhle jako funguje. Jo, to je rozumím, jasný, tomu rozumím. Ale jinak jim fakt nemusíš říkat. Nikdo ti neřekne, hele, řekni tohle. To já bych byl první, kdo by řekl, vole, hele, já vám na to s***u domů. Kdyby někdo řekl, řekni tohle, tak nevím, jestli bych ho neproplesk a pak nešel domů, ale jasně, prostě šel bych domů. Sebral jasně bych se a řekl, já ti na to s***u a nazdar. Rozumím, to je super. Kamu, jaký první jídlo bylo, co jsi zdal na vile s ostatníma porodcema? A jaký první jídlo bylo, co jsi zdal pak doma tady v Čechách? Tyva, co jsem si dal první? Jo, když jsem přišel, tak na mě čekala snickerská, tyva, a prostě tady ty různý jako sladký věci, víš, prostě, vole, prostě sušenky a tak, tak to jsem do sebe naplácal a samozřejmě rum a kola. Takže jestli prostě chcete Božkov, hej, spolupráce, prostě. Tady Pepa se hlásí, vole, vodum, vole. A v Čechách, vole, to jsem si dal pivo a cígo. Hoši, to je životos. Já už se nedivím, že jste měli ze Švancím. Už fotbal. Já se nedivím, že jste měli ze Švancím tak blízko. Tyvo. Jo, jo, ale my máme podobnou životos. Právě, co jsi jedl? Tyvo, já jsem měl, tyvo, protože já jsem slyšel, že půl litr piva je, jak kdyby si sežral celý chleba. No a já třeba jako bez prdele, to se klidně zeptej. Bartíka třeba, když někam jdem, tak já jako 15-20 piv chrupu. Ne, jako vážně. Jako fakt. Jako fakt, no. Prostě 15-20 piv vypiju a do toho je nějaký opaňka. Jseš na bomby, jseš jako že... Chodím normálně, jako jsem jako že... Krámo, já dám třeba dvě malý a už se mi motá hlava. Počkej, teďka taky. Já dám třeba 3 piva a jako konečná, ale... Tak ušetříš. Ale ušetřím, ale jako fakt 15 piv pro mě nebyl problém pít. A to máš takovouhle postavu. Tak to je super. To je super. Tak to je jako, to že něco, to je něco špatně, kámo. To je něco špatně. Ale já mám docela, ty vole, já cvičím jako 19 let, dneska jsem to počítal, fakt jako 19 let v kuse, proto mu i v ty ramena asi. A ty vole, jako cvičím tak, že možná tam jako vydám víc, než prostě vypiju těch 20 piv, no. Hustý, jako 20 nevím, piv je hrozně nevím moc, je to fakt jako, já si nedokážu představit sám sebe vypít 20 piv. By měl normálně 2 týdny, by jsem byl... Jako, já jsem dal jednou 46 viskovkových Cuba Libre. Ty vole, no tak vole, počkej, to je podobný. Ale to možná, že to je víc. Já to... jsem tady úplně zle. Já jsem nejvíc, co jsem kdy vypil, tak je třeba 5 gin tonic, hej. 5x gin tonic a byl jsem úplně, hej, už jsem dělal, hej. Hej. Ale tak já u toho podváděl, že jo. Já jsem měl doprovodný látky k tomu, takže jsem vydržel. Počkej, já neříkám, že jsem to dal na čisto. Dobrý, já měl kreatin třeba. Pokračujem. Jedeme dál. Pokračujem, to dáme dobře na Hero Hero, potom vole podcast o tom, jak se to lajnuje. Máme to tady prostě nalajnovaný, ten line-up. Jsi prej dělal o víkendu toho, hej, na hřišti lajnaře. Já už na fotbal nehraju, ale... Lajny furt... dávám pořád. To je velký špatný. Kámo, viděl jsi loňský Survivor, sledoval jsi to? Hele, to abych řekl pravdu, tak úplně tolik ne, protože mě to nebavilo nějakým způsobem. Fakt ne? Mě baví, já sledoval Survivor ty americký a australský verze, ale tady u nás mi to přišlo hrozně zdlouhavý, takže jako vždycky jsem věděl, kdo vypad, tu kmenovku jsem si pustil, ale ty soutěže byly prostě hrozně dlouhý, takže se mi přetáčel. A to teďka se změnilo. Podle mě je teďka kratší, úplně jiný koncept. Je to prej kratší. Já jsem teda nesledoval úplně ten minulej, ale tenhle jsem sledoval, prostě viděl jsem každý díl. A mně to přišlo dlouhý a Kuba mi právě říká, kámo, minulý rok, vole, to bylo dvakrát delší. To bylo nesmysl, to bylo nesmysl. Fakt, jakože musím říct, že je tam zlepšení. Je tam pokrok. Zlepšení. I dávají trošku víc, podle mě ty díly smysl, že je tam fakt už víc jenom toho důležitějšího. Ano, to je další věc, no. Jo, takže za mě jako dobrý, no. Super. No hele, Pepino, my ti moc krát děkujeme. My se budeme přesouvat na Hero na Hero, Hero. A asi jsme zjistili, že si máme hodně co říct. To se říct na Hero Hero, takže já si myslím, že tohle nemůžete propásnout, protože tam se bude lajnovat celý večer. My vám moc krát děkujeme. Děkujeme za všechny z vás, kteří nás sledujete, podporujete, píšete komentáře, dáváte lajky.
A budeme se na vás těšit zase u dalšího dílu a pokud by vám tohle nestačilo a chtěli byste s náma jít na Hero Hero, budeme strašně moc rádi. Mějte se hezky, zatím čau. Čus. Tak samozřejmě na co se můžete těšit s naším úžasným hostem Pepou Kůrkou na Hero Hero, tak probereme si témata. Já tady mám docela takovou jednu věc, o kterých jsem byl velice překvapený, a to je bývalé zaměstnání Pepy, jedno, o kterých jsem se dozvěděl. Ja. Tak to jsem byl úplně hotovej. Tak úplně já už hotovej. Vím, co to je, já to vím. To jsem úplně hotovej. Potom se určitě chci zeptat, co Pepu naplňuje v životě nebo jak vidí svou budoucnost. Probereme detailně výměnu manželek, Clash of the Stars, muže roku, Masterchefa. Těch témat s Pepou je fakt jakoby, co se týče reality show podcastu, je to málo, jako ranec. Je to málo ten máme čas, málo který času, máme. Máme málo času, já si myslím, že s Pepou by se měl udělat normálně ještě nějaký druhý díl. A myslím, bonus, že bonusové. Do budoucna jestli budou nějaký nový reality show, který budou vyhovovat jakoby už zadanýmu mládenci, tak si myslím, že... Taťkovi, jo, no. Tyjo. To je třeba bude otec roku. Nebo hledá se táta a máma. Ne? To bylo taky něco. Doufej, že tam nebude. Rozhodně budeme na Hero Hero probírat i, jaký má Pepa názor na veřejný vztahy, jelikož je součástí veřejného vztahu. Probereme si určitě i, co ho nejvíc překvapilo na Survivoru a tak dále, jaká byla pro něho největší lež, kterou zažil v Survivoru, jaký má ohlasy. Těch otázek bude určitě spousta, takže rozhodně nabíhejte na Hero Hero. Díky moc. Tvoje bývalá profese, pojď, kámo. Já můžu říct, co si tak myslím, typuj, co to je? Typuj. Já si myslím, že to je stripter. A já jsem přesně věděl, že ty si to myslíš. Já si taky myslím, že jsi to myslel. Jo, no. Já taky, jak on úplně, já si vím. Pepa. Jezdil, kámo, z co to ne, ne. Jezdil, že jo? Fuj, ty jsi svinák. Zlatej stripter, ty vole. Jak jsi byl sympatický, tak bych sem tě radši viděl se kroutit vole tanga, kámo. Je to pravda, no. Prej, to auto je kradený. A NG. To je... Fakt? Já myslím, že mám zadarmo na spolupráci. Já měl jednoho kámoše, který vlastně kvůli nám odešel. Jsme se s tím... Ne, že nebavili, ale furt dostával čout. Jenom přišel a jenom, bengo, je tady ticho. Pamatuj si nějakou tvůj největší lež, když jsi to řekl, tak jsi řekl, ty tak kámo, tak já jsem lhář. Já jsem si jako tolik nelhal, on to možná zkresloval, ale... A dámy a pánové, my vás chceme ještě pozvat na naši společnou tour, akustická tour, Jakub Děkan, Jaroslav Olách, Angry Birds. Je to první tour, kterou spolu jedeme, bude to krásný. Máme 4 zastávky, je to Sokolov, je to 28.6. Zámečku, pak máme 5. července, máme na Karlovarském festivalu filmovém, pak máme Liberec. Liberec 19.7. A pak máme Prahu 26.7. Je to den po mých narozeninách a po Kubovo svátku, takže my budeme hrozně moc rádi, když vás tam uvidíme. A uvidíte tam určitě hodně, hodně účastníků ze Survivoru, protože jsme skoro všechny pozvali. Takže mějte se krásně, doufám, že dorazíte s dobrou náladou, my si to užijeme stejně tak jako vy. Přesně tak. Mějte se krásně. Mějte se krásně, ahoj.